Anarch otrál. Ve vsi to smrdí a já tam rozhodně smrdět nebudu. Proto trousím moudra jinde. Za vsí, ve svý schovce, kde se mnou nikdo nebrouzdá obilným polem. Posloucháme vnitřní monolog pana samomudrce Bogroda Fogberta, který nerespektuje své jméno a ani ho neříká ostatní. Těm říká, že se jmenuje Anarch Trál. Anarch Otrál, nebo jak ho to zrovna napadne. Ale většinou to má podobný zvuk něčemu takovým. Žil ve vsi dost dlouho a to se právě mění. Zasadil serou lidi, ale dost sere i sám sebe, protože je člověk. To se snad ale brzo zvrtne. Žil jinde a bude žít zas úplně jinde. Tohle se aspoň pouští do té svý vnitřní budky trubkou na fretky. Je to iluzionista náhodnosti a člověk chatrného vousu. To jeho jméno, co si nad ním tak přede, zjišťoval si, co to znamená. A dal mu to i práci, ale zjistil to. Anarchil. V starém jazyce, který mnozí nudní provazníci považují za smyšlený, v starošoheštině, to znamená pojídat písek. A of, rájl, se zvěným, ještě starším, ale méně spochybňovaným jazyce znamená červ stonohý. Nebo něco takového. Ty slovníkové špulky měly dost otahaný uzla. Ale takový překlady se mu líbí a myslí si, že tohle to znamená. Stonohý písek požírající červ. A souhlasí s tím, protože on rozhodně není ten divný vykuk, co ho vídá v hladině řeky. Vůbec má pochyby o tom světě, kde se odehrává, jak on s chutí přemýšlí jeho příběh. S chutí se odplivnout. A nemluvíme tu o tom světě jako takovým. Ten je divný bez pochyby a není na tom nic divného. Jeho spíš znepokojuje ten jeho konkrétní divný příběh. Co? No, teď nemá ty správný slovo. Ale prostě přijde si jak v podhoubí tohodle světa, toho světa, co v něm žije. Ale většinou se s tím umí vyrovnat. S tímhle prapasmradem svýho vlastního vřetena se vyrovnává pečlivě hejčkanou leností a to je metoda mocná, robustní. Prostě ví, kdy úplně nemusí myslet nad něčím, z čeho by jiným naskakovala žilka na spánku. Nechutná, cukavá mrška. A taky ví, jak se z týhle prdele vykope. Pojede lodí, protože ty jedou daleko a líně. Řeka je tu rozvláčná a tak bude dost času se někde vysadit, když to tam bude slibně nehnít. Na to, že je to tu taková prdel, tu totiž staví docela dost lodí. Ona to je prdel spíš koncepčně, jinak je to tu jako celkem rozlehlý. Přístav to tu má pořádnej a to on zas umí ocenit. On není za každou cenu zapšklej. To teda přístav ten oceňuje. Ten je skoro až městský, ale jak ujde člověk pár ulic, tak je zas v tom smrdu, tým hliněným střevě. A v blbých směrech je o pár ulic dál už člověk většinou na poli. A nebo na sever, v bažině, co se líně mění v les. To se mu zas líbí a tu teď je. Má tuhle svoji skovku. A tady se mu nejlíp osnuje osnova. Má vyhlídnutý dvě lodě, kde by mělo být celkem snadný se nějak uchytit. Ta první přímo hledá nový členy posádky, a na tom něco smrdí, možná že jen práce, ale i ta smrdí nelibě. Ta druhá, co připlula, se zdá o dost pohodovější, co se týče nějakých povinností a pravidel. Teda možná i trochu nepohodlně pohodová, i když něco takového vůbec existuje. Viděl jsem jí připlouvat. Takhle lodi normálně nepřiplouvají, takhle z lodi normálně nevystupují pasažeři. Činou prostě ta loď přejede dost blízko k molu, někde tam svěsí mostek nebo hodí nějaký prkno, případně prostě přeskočí tu mezeru, záleží na typu lodi a zhejčkanosti pasažérů. A u téhle kocápky zvolili asi 3 nebo 4 opustě. Pár chlapů vyskočilo ještě za jízdy a docela hnusně si natloukli. Bylo jim to úplně jedno, vyskočili, chechtali se a chytali lana, co jim ostatní házeli. Vyházeli hrozně moc lan a začali svazovat navzájem a k oku můl. Až to byla taková pavučina, po který začali slejzat jak pavouci další lidi. Špičky lodí, ta pavučina postupně houstla. To už nemuseli vůbec dělat. Tou lodí by v tu chvíli neutrhli ani povodně. Rozhodně ne ty, co pamatuju já. Většina posádky byla dost spořevoděná, ale některý naopak vypadaly jak v nějakých
v předních rouchách nebo co, tak 3-4 z nich. No a ty právě šli napříč a začali tam skrz ty lana soukat všelijaký prkno. Vypadalo to chaoticky. A postupně se začal rýsovat klikatý mostek, vycházející přímo z přídě a vedoucí někam k molu. Po téhle stavbě přešly tyhle ty kapucíni. Ale cirátu s pavučinama a kapucínským mostem, toho se účastnila jen tak třetina posádky. Většina pasažerů totiž přeskákala tak, jak by to udělal normální plavebník, když loď připoutají k molu dost šikovně, tam není moc mezera. Nakonec tam asi po starší osazenstvu dali prkno, zase poměrně klasicky. Vlezli se na to úplně všichni, ale dost těch nervózně pošlapovalo na pevnině a pak se zase vrátili na palubu. To jsem ale už moc nehodlal sledovat, protože mě zaujaly ty kapucíny. Ty jsem se taky vydal sledovat. Skupina kapucínů, kterou jsem sledoval, byla z 6 člena. Z toho 2 nebo 3 se neúčastnili stavění mostku. Ty polonahý tkalci, co tkali tu síť, s nima nešli. Jako kdyby to byly dvě skupiny, co spolu jen symbiontějí. Kápy měly v různých barvách a nevěděl jsem, jestli se baví nebo jdou mlčky. Že v celkem uspořádaný formaci. Vypadalo to, že ves neznají, ale zároveň moc netápali. Jen bylo podle cesty, kterou ulicema volili, jasný, že nejdou někam najisto. A jestli jo, tak dost pošáhaně, což by k ním zase docela sedělo. Nakonec lezli do hospody u hůňatý tety, kolem který šli už 2x předtím. Abych nebyl nápadný, nebo abych byl ještě nápadnější, tak jsem ještě jednou obešel blok a vešel taky do hůňatý tety. Dým zmdlý, tam byl podobně hůňatý jako teta samotná. Kapucíny jsem nikde neviděl, tak jsem odhadl, že asi zamířili do podzemního prvou. Tam byl dým ještě hustší, takže mi dal celkem práci je najít. Ale dobře jsem odhadl, že budou v jedný z koncových komůrek. Někde pěkně v soukromí. No ty komůrky tam vypadají, jako že jsou v dost odlehlých koncích navzájem a že jsou obložený masivním dřevem, jenže to je trochu architektonický klam hůňatý tety. Většina komůrek má svoji protikomůrku, která s ní sdílí většinu dřeva. Jen cesta k ním je úplně jiná. Hůňatici to znám a rád to tam mám a tak jsem věděl, jak se jde k jejich protikomůrce. Měl jsem štěstí a byla volná. Mají jich tam fakt hodně a proto tak nezvyklá architektura, aby to bylo celý skladnější. Žijím se jako provazník a tak u sebe nosím vrtáky na dřevo. Ve výšce svýho ucha jsem si opatrně poklepal, abych zjistil, jestli tam není něco opřenýho. Má možná to takový svůj gryf. Znělo to dobře a tak jsem si vyvrtal díru, doufaj, že tam fakt nikdo nesedí opřenej, neseděl. Tak přiložím ucho a poslouchám. Moc jsem tomu nerozuměl. Ale jestli jsem se v té jejich hartmatilce aspoň trochu zorientoval, tak jsou celý vlní rozšířit svý řady o další zbloudilou kachínku. A tak o tom začínám uvažovat jako o možnosti, jak se z téhle prdele vyškrábnout. Ale jsou to teda fest pošuci, takže je to fakt na zvážení. No, utíct můžu kdykoliv a když neujedem za tu dobu moc daleko, můžu se vrátit klidně sem, jako by se nechumelil. Já si tak rozjímám a představuju si různý scénáře. Odtáhnu ucho od škvíry, bylo to mi pohodlný a vůbec začal mluvit o něčem nepochopitelném. Opřel jsem se pohodlněji, co stěnu koje. Koukej stále na tu vyvrtanou díru. S randovněstný dírky tekl ven, obláček mdlý, si si vedle dost dopřávali. Chvíli se na to zálibně dívám, ale pak mi na tom něco začalo připadat divný. O mě první trkla ta vůně. Začal jsem ten kouř do sebe vtahovat. Ani ne, že bych si to vědomě naplánoval. Prostě jsem se přistihl, jak to dělám. Ta chuť. Tekutá chvějivá dobrota. A přišlo to tak pěkně šponovalo. Když se člověk bojí něčeho, na co se těší. To není jen tak obyčejná mdla. Určitě v tom je ale něco řízlý. Nebo je to nějaká mě neznámá odnož? Nechtě jsem se čím dál víc blížil k dírce. Začínalo to nějak tepavě působit na moje vnímání, protože nevěřím, že by ten kouř mohl housnout jen díky tomu, že jsem ho víc tahal, nebo mohl. Byl jsem už tam a skorou té díry, zdálo se mi, jako by se trochu zvětšila, jako zorničky v noci a tahal jak divej, když na mě vyjel jakýsi cucek tekutýho kouře. Když jsem se stačil rozkašlat, tak se jak šlahun vrátil zase zpátky a cestou ven mi to stihlo holíznout jazyk. Příjemnost toho oblíznutí mě na chvilku ochromila. A já si jen užívám vzpomínku na tu koncovku, co ten šloušek načrtnul na špičce mýho jazyka. Jak jsem přestal tahat, tak koukám, jak mi z pusy nahoru
Otejkaj zbytky kouře, co jsem vysr. Co to ty nepéra vyhulejou za matro, teď ono to teče zpátky do tý už zase smrštěný díry. Dál už jde ven jen klasická mdla se slabou příchutí vzpomínky na těkavost předchozího dýmu. Ale je poznat, že ta přidaná substance už dohrála svou podívanou. No jestli jsem byl na pochybách, kam se vydat na svým příštím vandru, tak teď už nejsem. No, pak když jsem byl v klidu, tak jsem si napsal tomhle zážitku přejkadlo. Stíry to teče, že zazdí se peče a mě to nedá, tak saju ten vzduch. Teče to ke mně a já špulím pevně, čvachtám to jemně, holduju si puch. K dírce se tulím a svý bulvy kulím, že i ta mrška už se otvírá. V tom náhle ten cucek, jak když narveš klacek v plicích, se mi teď úhoř protírá. V tu chvíli mi cvaklo, do pantů zaklaplo, že tohle není jen tak obyčejná díra.